Vítám vás u dnešního dílu podcastu Právní kontroverze. Dnešním hostem je předseda Soudcovské unie Libor Vávra, se kterým se budeme bavit o soudech, soudnictví a stavu soudnictví v České republice. Pane doktore, vítám vás. Dobrý den. První otázka, která mě napadá, je taková obecnější a v podstatě by mě zajímalo takové jako vaše úvodní slovo reflexe, protože jste dlouholetým šéfem nebo předsedou Soudcovské unie. Jak vy hodnotíte postavení soudů, jejich nezávislost, ohledem na to, že nezávislost soudu představuje jeden ze základních pilířů liberální demokracie a v poslední době v tom veřejném diskurzu neustále kolují taková zvláštní slovíčka, hesla, různé charakteristiky toho, jaká ta situace, ve které se nacházíme, vlastně je. Takže jak je to dneska ze soudy a z nezávislostí soudu? No tak ono je právě problém s tím, s čím začneme. Uhum. Jedna věc je mediální stránka věci, kde připustme si, a je to asi přirozené, média zajímají věci, která se které se buď nepovedly, mm -hmm. anebo které jsou prostě kontraverzní, nějakým způsobem prostě jitří tu společnost, anebo se můžeme opřít o suchá čísla, mnohdy velmi nudná, což zase ty média nezajímá, jako třeba to, že patří mezi nejrychlejší justice v Evropě. Jo. Překvapivě. Což prostě každýho šokuje, mm -hmm. ale prostě ty statistiky tak vycházejí, mm -hmm a zároveň patříme mezi nejlevnější justice v Evropě. Což si myslím, že je něco, co opravdu je škoda, že si to občané neuvědomují, čímž já nechci zakrývat, že nedochází k hrubým chybám i třeba k velmi prapodivným rozhodnutím. Je to, je to lidská činnost a chyby se stávají, ale jak říkám, ta celková čísla jsou i pro mě, jako člověka uvnitř, až šokujícně pozitivní. Když mluvíte o těch číslech, předpokládám, že máte k dispozici víc než čísel, než ta, co se týkají pouze České republiky. Jak si stojí Česká republika třeba ve srovnání se středoevropským regionem? No, my se řadíme, ono Evropská unie sleduje hlavně civilní a obchodní uhum. proces, protože vlastně pravomoc evropské komise nedopadá do trestních kauz. Nicméně v tom obchodním a civilním soudnictví, kterému nejčastěji jsou ty průtahy také vyčítány, tak jsme nějaký šestý nejrychlejších v Evropě. A to znamená, že představujeme i významnou část zemí na západ od nás, těch tradičních, jak se uhum. říká, já to nemám rád, už tam taky máme docela slušnou tradici, ne? A samozřejmě dneska jsme braný v tom středo- a východovském regionu jako výjimeční v tom, že nejenže máme vynikající výsledky, ale ještě navíc česká politická scéna, to je úplně jedno, kdo zrovna byl v posledních 20 letech u moci politicky, systémově neutočí na justici. Zatímco když vidíme Polsko, Maďarsko, ostatně obrovské přemety na Slovensku za různých vlád, tak vlastně my žijeme ve velmi klidné a, řekl bych stabilizované situaci, což třeba ti zahraniční partneři nebo mezinárodní organizace věnující se právu oceňují. Oni nás berou v podstatě jako jistého premianta z toho regionu postsocialistických zemí. To znamená, že v podstatě ta, ta představa, že česká justice je pomalá, neefektivní, neschopná, to je jakási mediální bublina, která se buduje spíš na nějakých jednotlivých problematických kauzách. Ano, nepochybně jsou tady kauzy, které trvají nemravně dlouho. Ne vždycky za to může zrovna konkrétní soudce nebo justice jako celek, někdy za ty účastníci, ale i tak to samozřejmě jde za námi, to já jako nepopírám, nicméně, jak říkám, ty průměry jsou výborné. Takže jsme rozbili jeden mítus a teď teda bychom se mohli posunout k tomu druhému mítu, který zase koluje v tom veřejném prostoru, že nezávislost soudu je ohrožená tím, že politický, političní aktéři se vměšují nějakým způsobem do kaus, které jsou třeba pro ně důležité, politicky, ekonomicky a podobně. Máte povědomí o tak Kauzách, nebo si myslíte, že to je zase jenom chiméra vytvořená v médiích? No tak to je chimera úplná. Upřímně řečeno, tak si to zkuste v praxi představit. To je jako, že nějaký poslanec nebo dokonce minister se vypraví do okresního soudu v Bruntále a řekne, hele, tam najděte tenhle ten space a já bych si představoval, že by to mělo jako dopadnout takhle. To je prostě úplně představa, která je nemyslitelná. Jednak by ho zřejmě zatkla policie, protože každý by to považoval za provokaci minimálně. A druhá věc je, já jsem o tom prostě neslyšel a to jsem Teda 30 let soucem. Takže ne, tomuhle já nevěřím vůbec. Jako konkrétní politický tlak, něco jiného je tlak mediální, prostřednictví médií, třeba někdy i velmi ostré výroky politiků, kteří se cítí dočeně nějakou konkrétní kauzou, nebo dokonce jsou přímo jejími aktéry na což asi jako účastníci řízení mají právo a pouze ten jejich hlas zesiluje to, že jsou zároveň těmi politiky. Ale jinak opravdu já si myslím, že tady neexistovala nějaká jako cílená strukturální kampaň proti konkrétnímu soudu, soudce nebo konkrétní kauze. Velkým tématem poslední doby z hlediska těch politických tlaků na výkon soudu je tedy rozhodování o těch starobních důchodech v rovině ústavního soudu. Tam jste se i vyjadřoval směrem, že je to ten tlak následný, je v podstatě nepřípustný. Ano. Nemáte na druhou stranu ale pocit, že ty ústavní soud nebo ten ústavní soud by měl být schopen čelit takovýmto tlakům veřejného mínění a že se to nedá a priori nazývat jako něco třeba negativního nebo patologického, protože ten ústavní soud přeci jenom je jakýmsi kvazi politickým hráčem? Tak tu charakteristiku, kterou jste teď řekl s vámi, naprosto sdílím, proto také nemůžeme řadit ústavní soud mezi tu obecnou Vy... justici, jejíž jsem součástí já. Nicméně, pokud jsem varoval před tím, že by prostě Prostě ta kritika, která je naprosto věcná, pochopitelná, logická, že by neměla přesáhnout určité hranice, prostě je proto, že s tím rozhodnutím se musíme smířit. Dopadá na všechny z nás a to rozhodnutí padlo. A nemáme nikoho povolanějšího. A ty doby, kdy se v různých pádech režimu zkoušelo, že bude rozhodovat ulice, já to nechci bagatelizovat, tak většinou dopadly velmi krvavě. Jestli není jednodušší se prostě smířit s rozhodnutím soudu, Byť třeba osobně toho konkrétního mluvčího se dotýká nebo s ním dokonce nesouhlasí, ale tady navíc ústavní soud velmi, velmi precizně si dal práci s tím, aby i hned po tom rozhodnutí poskytl ty základní nosné myšlenky, snažil se to vysvětlit a to si myslím, že i ubralo na té kritice. Ono, když se teď ohledneme na těch. Týden, 14 dní od té chvíle, kdy to prostě dominovalo mediálním prostorem, tak, tak se prostě s tím tématem už pracuje dál, což si myslím, že je v pořádku. A jak říkám, samotná kritika ano, ale prostě jde o tu míru. Když budete rozbíjet důvěru v soudní systém, tak o zastání přijdou nejdřív ty nejslabší, protože ty nemají jinou sílu než pomoc státních orgánů a, a justice. Čili to je to velmi nebezpečné z hlediska jakoby, mh, mh, sociálního soužití navzájem, aby jsme tu spolu vydrželi hmm. v té zemi. To znamená, dá se taky říct, že soudy jakýmsi způsobem sestupují z těch slonovinových věží a uvědomují si, že ta soudní soustava a právo jako takové není nějaký uzavřený systém, ale že z narůstající Významem práva právního systému právě i při řešení těch složitých politických kausty soudy musí komunikovat a musí mít na vědomí to, že jejich rozhodnutí mají široké celospolečenské dopady. Co soudcovská unie má nějaké nastavené mechanismy doporučení, nějaké guidelines, které by tohle upravovaly? Přemýšlíte nad těmito věcmi? Tak o tom se bavíme. Hodně ostatně my v podstatě od 90. let, kdy Soudcovská unie začala fungovat po roce 89, krátce po sametové revoluci, tak zrovna právě otázka vztahu k médiím, k novinářům nebo vůbec otevřenosti vůči veřejnosti patřila mezi stěžení, stěžení priority naše vedle třeba etiky a tak dále. A myslím si, že jsme tady ušli obrovský kus práce. Ono, kdyby řada kritiků třeba českých soudců, a jsou soudci, kteří nechtějí mluvit, to, to si přiznajme, kdyby se podívali i třeba do Německa, tam soudci mluvit nesmí. Hmm. Čili vlastně to, jestli dneska se bavíme o tom, jestli ten konkrétní soudce odpovídal hezky a otevřeně novinářům a jiný jim řekl úsečně nějaký dvě, tři věty, tak pořád je to podle mého názoru podstatně transparentnější než v řadě zemí, kde zůstává ta tradiční úprava někdy z poloviny minulého století. My jsme do toho potom v roce 89 vpadli, kdy i v západní Evropě se hodně měnil pohled na to, jestli má nebo nemá justice komunikovat s médií tedy s občany prostřednictvím novinářů a vlastně jsme zachytili takové ty nejotevřenější trendy, což zase neříkám, že bych si byl nadšen, jak to umíme, ale myslím, že jsme došli docela daleko. Zkusil byste dát několik příkladů nějakých konkrétních e, kroků nebo strategií, které Soudcovská unie volí? Tak my jsme byli u toho, kdy vlastně se začaly vytvářet alespoň funkce tiskových mluvčí, uhum. protože je řada dobrých důvodů, proč v některých případech soudce mluvit nemůže nebo nechce po té, co skončí jednání, kde nějak rozhodl. Nicméně, aby aspoň ta základní informace s nějakým elementárním odůvodněním prostě na veřejnost šla, tak dneska v podstatě všechny větší soudy nebo možná všechny soudy mají tiskového mluvčího, který aspoň tady ty základní informace zprostředkuje. Mimochodem spolupořádáme z Justiční akademí školení mediální, kam zveme i novináře, aby zase oni řekli soudcům, co by si třeba představovali za lepší servis z hlediska jejich informovanosti a my jim z druhé strany stolu říkáme no, no ano, ale tady jsou zase některé některé, některé mantinely, které nám nedovolují vám víc stříc, typicky v poslední době velmi zmiňované, sexualizované nebo domácí násilí, kde pochopitelně ta ochrana obětí významným způsobem ovlivňuje e, jinak třeba přirozenou otevřenost při informování o některých rozhodnutích. Narazil jste na toto téma teď sám trošku nepřímo. Obrovská kauza posledních dní je kauza Dominika Ferryho. Je to takový jako nešťastný, tragický, komplikovaný případ, který, když pominu teda jako to osobní selhání jednotlivce a nějakou jako reflexi toho, jak funguje česká společnost nebo nějaký systém, který tady působí, tak je v podstatě vznikla i velká otázka toho, jak vlastně současná definice znásilnění umožňuje zachytit různé chování, které prostě přesahuje tu tradiční úzkou definici toho znásilnění. Jak vy tedy vnímáte tu situaci, kdy v tom trestním řádu je třeba nějaká definice, která tam tradičním způsobem nějak je a ta společnost dynamicky se proměňuje, proměňuje si vnímání postavení muže a ženy. V posledních letech přece jsme svědky toho, že se velice začínají diskutovat tato téma, to znamená nějak se jako znovu promýšlejí ty tradiční role v té společnosti. Jaká je tady teďka role, role těch obecných soudů? No, já na začátek, protože jste se odpíchl od konkrétní kauzy, tak asi je dobré, aby věděli posluchači, že zrovna včera jsem jako odvolací soudce dostal kauzu Dominika Feryho na starosti, čili ten spis začnu v nejbližších dnech studovat. A tím pádem bych chtěl rád zúraznit, že pokud budu obecně mluvit o sexualizovaném násilí, tak rozhodně tady se nechci dotknout té konkrétní kauzy. Mm -hmm. Jednak o ní do vůbec nic nevím, ale navíc budu prostě součástí, a referujícím tedy předsedou Senátu v, té, v tom odvolacím řízení. Obecně se dá říct, že ono už k jistému posunu definice znásilnění došlo v novém trestním zákoníku v roce 2009, kdy některé sexuální delikty se přesunuly z pohlavního zneužívání do dnešního prvního odstavce. Znásilnění tady nechci zabíhat do detailu, to, to není asi potřebné, ale už se vlastně rozšířilo jakoby, to vymezení těch jednání, které považujeme za znásilnění. Mimochodem, tenkrát někteří, někteří akademici varovali, že dojde k bagatelizaci toho pojmu znásilnění tím, že tam přidáme některé jemnější formy ataku, které předtím byly trestné a třeba i relativně velmi. Čili my nejsme na začátku nějaké cesty, a možná se správně popsal, že je to prostě důsledek nějakého společenského vývoje. Mám samozřejmě na to nějaký názor, klidně vám ho potom řeknu, ale tady bych rád zúraznil jedno. Je to významně politická vůle a vlastně nakonec tedy vůle parlamentu, aby definoval, co má být trestným činem. My jako souci můžeme k tomu připodotknout nějaké naše znalosti z praxe, upozornit na nějaké souvislosti, které třeba můžou narušit znění celého toho zákona, ale my bychom neměli ani kritizovat, ani fandit tomu, jak zákonodárci případně ten trest definují, protože tím bychom zase naopak překračovali my tu roli. My vždycky se mračíme na, na, na politiky, když komentují soudce, no tak stejně tak my jako soudce bychom neměli komentovat politické jednání. Zcela ho respektuju a myslím si, že zase se, že ten, ta remíza nebo ta politická dohoda, o které dneska čteme v médiích, tak je velmi rozumnou remízou a jestli bych do budoucna se za něco přimlouval, aby bylo víc výzkumu zejména akademických nebo studentských, které by zkoumaly, k čemu ty právní úpravy vedou. Jestli skutečně ten dopad je pozitivní, protože možná největším problémem, o kterým často mluví lidé, kteří se věnují obětem sexuálních trestných činů, je to, že významná většina těch ataků zřejmě nikdy nevíde najevo, nikdy není nahlášená. A když jsem si hledal nějaké statistiky, tak je to úplně na celém světě stejné. A to dokonce i třeba v úplně jiných právních systémech, náboženských, z našeho pohledu třeba primitivně brutálních, tak se odhaduje, že ta latence je, je zhruba stejná. Čili jestli ta léčba tím trestním zákonníkem povede k tomu, aby jsme jakoby nabídli jako společnost ruku těm, kteří se třeba bojí nahlásit to trápení, které s tím mají spojené, to si nejsem jistý. Jo? Jestli, jestli, to naše očekávání není větší, než, než nakonec ten výsledek bude. Na druhou stranu, ale e ten konkrétní akt toho soudu, nebo ten způsob, jakým interpretuje to zákonné ustanovení, přece v takhle viditelných kauzách vysílá jasný signál do té společnosti a může naopak sloužit jako určitá motivace pro ty oběti toho sexualizovaného násilí, když uvidí atmosféru ve společnosti, která je třeba otevřenější vůči tomu, že získají i větší odvahu, aby s těmi svými případy šli, šli ven a oznámili policii. To znamená, abych tuhle roli určitě nespochybňoval. Ještě mi v souvislosti s tímto napadá další otázka. Že, že, myslím, že nestačí říct jenom, že soudy jenom reflektují nějakou politickou vůli. Teď ten soud v té interpretaci toho zákona ustanovení má poměrně široké pole působnosti. Že vám skočím do hmm. řeči. Ono také, aspoň, jak jsem viděl to poslední navrhované změní úpravy toho konkrétního ustanovení, tak ono nepřinese významnou změnu oproti tomu, jak vlastně v posledních letech nejvyšší soud dotvořil výkladem, co všechno je třeba považovat za, za to znásilnění, hmm. za to zneužití bezbranosti a tak dále. Čili tady máte pravdu, že vlastně i naše nejvyšší soudní ústance, která to vykládá, pro nás je to závazné, tak významným způsobem rozšiřovala ty mantinely právě ve prospěch e, té oběti. Čili paradoxně e, mezi některými kritiky z řad prostě těch, co se vyjadřují k tomu návrhu zákona, jsou lidé, kteří říkají, to je všechno správně, ale my už to tu máme. Uhum. Takže to jako považují za nadbytečné, ale nejsou to kritici toho kroku samotného. Takže já si dokonce myslím, že je řada konkrétních rozhodnutí, které tomu trendu prostě odpovídají a ano, určitě si vzpomeneme z poslední doby na některé kauzy, kde se zdá, že tomu trendu neodpovídají. Jedna z kritik rozhodnutí v kauze Ferry, vím, že se o tom nemůžete teď konkrétně vyjadřovat. No to no, byla i ta, že soud příliš jako natáhl to ustanovení a že zohlednil, zohlednil aspekty toho, té kauzy, které jsou jaksi nepřímé. Máte dojem, že i takové jednání, nemyslím teď konkrétně v kauze Ferry, kdy ten soud začne trošičku jakoby ohýbat a natahovat ta ustanovení, jsou negativní, anebo se dá říct, že ten takové, takové rozhodnutí jsou, jsou částí nějakého širšího trendu, kdy ten soud reflektuje nějakou proměnu v té společnosti? Tak obecně a zejména v trestním právu víc než v jiné právní oblasti platí, že, že prostě odsouzen můžete být pouze na základě zákona. A dobře víte, že i ten výklad toho zákona máli se nějakým způsobem posouvat, tak v trestním právu jenom ve prospěch pachatele. Uh -huh. jo. Čili to jsou dva naprosto zásadní limity, což ovšem neznamená, že výklad některých pojmů, typicky třeba té bezbranosti, jako to v minulosti učinil nejvyšší soud, nemůže na první pohled působit i tak, že vlastně dál vysvětluje ten pojem i na jiné, než původně zákonodárcem předpokládané situace, nějaké nějak mrznutí a tak dále. Čili aniž bych se chtěl bavit o nějakých podrobnostech, tak v principu prostě trestní právo vždycky musí vycházet z toho, že prostě v pochybnostech je prospěch a jeli možný výklad, který prospěje obžalovanému, tak musí soud přijmout ten, čili ale to je zase ještě něco jiného, než se bavíme vůbec o jakoby zasazení konkrétní trestné činnosti do nějakého společenského rámce. Jsou prostě trestné činy, které Vzpomeňte 90. léta a potom tady korupce nebo nějaké privatizační podvody, což už samozřejmě dneska z povahy věci nepřichází do úvahy. No ale zdálo se, že vlastně tam se nejvíc jakoby v tom právu děje, ale bylo to rané tím, že ta společnost s tím prostě žila. Jo? Je, je to zase spíš odraz mediální než, než fakticita. Postupně odcházíme od toho čistě zaměření pouze na práci soudů a soudců a nicméně tady v těchto kauzách hraje i velkou roli role policistů a státních zástupců, kteří v podstatě tvoří jednak policisté, jsou jakoby ta první linie, která nějakým způsobem sbírá ty důkazy, nějakým způsobem hodno vytváří ten spis a pak jsou tady státní zástupci, kteří taky hrají významnou roli v takovýchto případech. Jak vnímáte tady tuhle dynamiku? Jestli mluvíme -li o tom, že tedy Soudy se nějakým způsobem posouvají v tom výkladu a zohledňují tu celospolečenskou atmosféru. Máte dojem, že práce policie, aniž byste je teda hodnotil, tak i tak činí? No? máte spíš pocit, že ta policie se drží spíš v těch tradičních e, mantinelech. Policistů je ještě násobně víc než e, soudců, čili říct nějaký paušální mm -hmm. odsudek nebo pochvaluje absurdní, že určitě byste obratem našel příklad opačný. Mm -hmm. e, já jsem přesvědčen o tom, že policie v podstatě funguje perfektně v těle těch věcech, alespoň podle těch stovek dneska spisů, které mě v posledních letech prošly rukama. Každopádně třeba typicky to téma zvlášť zranitelných obětí, a tady už úplně opouštíme je třeba jenom ty sexuální delikty, je něco, co se všichni musíme učit, protože to nepochybně je taková citlivá oblast a tady se můžeme ptát, jestli ten systém je prostě laskavě nastaven nízkoprahově pro lidi, kteří přicházejí s takovým trestním oznámením a, a, myslím, že i na tomhle poli se už řadu let jako leco z dobrého udělalo. Jo. To, to si třeba myslím, že je jako velký téma, o kterém by se mělo mluvit, mluvit i dál. Vy ve svých častých veřejných vystoupeních se také velice často zasazujete o zlepšení postavení nesoucovského personálu. Ano. To je zřejmě jako jedna z takových méně viditelných, naprosto zásadních komponentů toho systému soudnictví obecně. Jaká je v současné době situace nesoudcovského personálu a co navrhujete, že by se mělo změnit? Tak samozřejmě ta justice se strašně změnila, a teď buďme, bavme se tady o tom evropském prostoru, protože vlastně to kontinentální evropské právo si je hodně podobné. Když přijdete na soud do Vídně, tak ten soud je postaven úplně stejně, že byl postaven ve stejné době a stejnými staviteli jako ty třeba pražské soudní budovy některé. Nicméně i vlastně sdílíme tu zkušenost vnitřního fungování. A obecně evropský trend je přenášet maximum takové té každodenní práce na výborně vyškolené lidi, kteří ovšem nejsou soudci. Prostě soudce je drahý zaměstnanec státu všude na světě a měl by skutečně být placen za to, že rozhodne a ponese odpovědnost za to, že to rozhodnutí je v tom čase a v těch možnostech to nejlepší, co učinit mohl. To znamená, typicky dneska všude se jde cestou tedy asistentů, což mnohdy bývají juniorní právnici, ale v let, kde v zemích Evropy jsou to i lidé, kteří to mají jako celoživotní povolání. My zatím máme ty odměny třeba asistentů, jejichž práce významně zrychlí takový ten každodenní oběh. Ono, abyste si to představil, dejme tomu v tom senátu odvolací Máte během 14 dnů běhu kolem 50-60 spisů, které se nějak odročují, omluvy, přicházejí nějaké dodatky od účastníků a tak dále. A vlastně každé ráno někdo musí přijít, ty spisy zkontrolovat, proč to tam přišlo, co z toho vyplývá, je to podstatné. A 90% z toho je technický balast nebylo uloženo správně poštou, je třeba tu doručenku vrátit. A v tom tradičně úřednické justici, kterou my jsme donedávna vlastně měli, všechny tyhle úkony dělal souce, ale na to stačí dobře vycvičený člověk, když to přeženu se základní školou a na řadu dalších úkonů, třeba ten juniorní právník, který se tím vlastně učí, učí jako dalším dovednostem. A já jsem přesvědčen o tom, že tady, kdyby se nám vedle asi digitalizace, pokud o ní taky bude chtít mluvit, kdyby se nám tyhle dva kroky povedly, tak ta justice se může zrychlit a možná časem dokonce zeštíhlet ale my nemůžeme začít s tím, že zaštíhlíme, protože to bychom nestíhali, takže musíme podporovat stabilitu toho personálu a ten personál je placen hůř než zaměstnanci jiných státních institucí. Přitom po nich stále chceme odbornější práci a proto souci už řadu let volají po tom, že ten systém se musí změnit, aby se mohla zlepšit justice ještě dál. Je tam ještě jiný aspekt, než pouze ten, ta finanční odměna? No tak e, asi většina z nás chodí do práce hmm. také pro peníze, Byť samozřejmě asi se snažíme dělat práci, kterou máme rádi a pokud ta odměna je v podstatě pro ty začínající zapisovatelky nebo mladé zapisovatelky, tak e, je vlastně pod hranicí garantované minimální mzdy, čili my jim jako doplácíme, tak to je naprosto absurdní, já to nechci srovnávat s obchodními řetězci, které nabízejí třeba o 10 tisíc víc nástupní platké ke kase, hmm. než má u nás ta která má obrovskou zodpovědnost za to, aby neunikly informace, zpracovávala ty věci precizně na dokonce několika, třeba počítačových programech a tak dále, tak pochopitelně pak ti nejlepší prostě utíkají. Dotkli jsme se otázky digitalizace. To je samozřejmě velké téma, které souvisí i s tou každodenní prací, o které jste mluvil v rámci toho soudního procesu. Obecně je první taková otázka, je, je vůbec ten existující systém soudnictví připraven na ty no, nové výzvy a ty technologické inovace? No tak otázka je, co právě chápeme tou digitalizací mm -hmm. jako takovou. Mimochodem, tuším, předloni se konal po sto letech takřka s českých právníků, kde vlastně jsou všechny organizace od advokátů, notářů, exekutorů, právnické fakulty a na příští rok připravujeme druhý ročník, který se má Vlastně věnovat výlučně elektronizaci nebo digitalizaci. Uhum. Čili my jsme se napříč právní vztahy shodli, že je to vlastně výzva, která je třeba se věnovat. Tak proto se usmívám, protože zrovna jsme domlouvali poziční materiály, co bychom měli začít připravovat pro tu akci. Tak jedna věc je, že pochopitelně ta elektronizace by měla zpřístupnit třeba spisy účastníkům řízení. Aby když se soudíte ve znojmě, abyste nemuseli tu okresnímu soudu do znojma se podívat do svého spisu, co se tam děje, ale mohl jste získat dálkový přístup k tomu spisu, tak k tomu máme daleko, protože vlastně všechny listiny jsou zakládány v té fyzické podobě. Že jo? Čili to už je první věc, opatřit si vůbec vlastně ty stroje a nejen ještě potom ten software, které by dokázali tyhle ty věci zdigitalizovat, no ale pak se nabízí celá řada dalších věcí, včetně přepisu mluvené slova do toho tištěného s čím se teď velmi intenzivně už několik let na tom pracujeme a ty programy vypadají velmi dobře které začínáme využívat včetně komunikace s účastníky dálkové výslechy a tak dále no ale pak před náma se postaví jako otazník třeba umělá inteligence a co má a co nemá dělat a kdyby prostě udělala něco špatně, kdo za to bude ručit? Ono to platí obecně, víte ty debaty, mm -hmm. když havaruje auto řízené v umělou inteligencí, tak kdo, kdo je vlastně, může. kdo za to může? Tak je to mají e, některé noviny rády. Tyhle otázky, nicméně evidentní, že už jsou pokusy s tím pracovat a pobavila mě historka tuším, že ze Spojených států, kdy advokát uložil umělé inteligenci, aby zpracovala nějakou komplikovanou žalobu, kterou si nepřečet, podepsal jí, odechl si, že má hotovo a šel s tím k souci a ta se stavila skvělou žalobu, nicméně pak se zjistilo, že všechny judikáty, o které se ta žaloba opírala, si ta umělá inteligence sama vymyslela, takže tuším, že to skončilo tím, že ten advokát byl stíhán snad pro pohrdání soudem, nebo prostě skončilo to špatně, protože ta umělá inteligence neměla nastavenou nějakou tu etickou, etickou hmm. hranici. jo. Ale já nevěřím, že prostě ta doba se nějak zastaví nebo a už vůbec nechápu proč by se měla zastavit justice přední. Myslím si, že máme velký problém v tom, že máme strašně zastaralý hardware, nekompatibilní informační systémy a ta investice, která by to překlopila tak, aby jsme mohli začít s těmi moderními bude gigantická. A to, to za situace, kdy stát je na tom rozpočtově, jak je, tak je asi větší problém, než je jenom ochota soudců anebo politiků prostě něco, něco s tím udělat. Skončíme na penězích. Mm. To znamená, soudy si tuhle situaci vědomí, snaží se s tím nějakým způsobem pracovat, existují tam teda nějaké jako objektivní omezení, subjektivně se teda dá říct, že se snažíte využívat ty nové technologie. Nicméně bylo by asi trošičku málo mluvit pouze o dopadu na soudy a soudnictví z vaší zkušenosti dlouholeté jako právnické. Jaký je podle vás vliv digitalizace a umělé inteligence vůbec na, práv, na právní prostředí jako takové? Máte pocit, že tento nový fenomén začne nějakým zásadním způsobem proměňovat to, jak vnímáme právo, právní systém, společnost, anebo máte pocit, že to bude pouze jenom taková mašinka, která v pozadí bude vykonávat tu každodenní rutinní práci? Tak nevím, že zase nejsem, nejsem z těch, kteří by se zrovna tomhle tématu věnovali. Zásadně, jak jsem slyšel od kolegů z velkých advokátních kanceláří, tak samozřejmě zatím je to významná podpora. Mm -hmm. To znamená, vlastně oni. Ono už jenom třeba, když mají soudy zveřejňovat všechna rozhodnutí, což je asi trend, který je taky jako logický, tak si uvědomte, že ve svém důsledku to bude znamenat, že budou-li di di digitálně anonymizované rozsudky vysat třeba všechny, tak to znamená, že ten, kdo bude mít peníze na kvalitní program, tak je vlastně bude zpracovávat do megadát a získá konkurenční výhodu oproti ostatním. Jo. Z zase je to něco, co má i nějaký dopad jakoby sociální a, a vím, že velké advokátní kanceláře už s takovými stroji pracují a snaží se vlastně z těch megadat od soudu, co se jim podaří získat, vytvořit nějaké vzory, které jsou pak argumentem pro to, aby své klienty zastupovali, zastupovali ještě lépe. Ale to jsme pořád v rovině toho pomocníka, jak mm byste -hmm. řekl. To znamená, co si, co máte doma v šuplíku a zatímco předtím to byly čtyři chytré hlavy s tuškou, tak dneska je to, tedy, dneska je to ten počítač. Já spíš Opravdu jsem zvědavý a to bez předpojatosti kdy se nám to nasune i do třeba nějakých předběžných řešení sporů hmm. a jestli vůbec je to jako možné. Podle mého názoru rozhodnutí ve věci takhle možný asi není, ale nevěřím, že se to už někde netestuje a, a že se toho nedočkáme, to je evidentní. No, zaznamenal jsem, že snad je to možná Amazon nebo nějaký další takovýhle velká platforma, že má ten online dispute resolution, kdy oni rutině rozhodují ty tisíce a tisíce těch bagatelních stížností. To je třeba něco, co v na úrovni soudu teda není možné, protože má být nějakým garantem nějaké spravedlnosti. Nicméně ten proces směřuje tady tímto směrem. No tak ono, když jste, ano, to jsem na to zapomněl, tenhle ten příklad použil, tak uvědomte si, že ono, i ta naše justice dokonce už dlouhodobě takhle funguje v bagatelních pohledávkách hmm. v Praze, řeknu dopravní podniky, to se v podstatě zpracovává mechanicky. Akorát, že samozřejmě ve finále, než ten platební rozkaz se rozesílá účastníkům řízení, tak je odpovědnost soudce, aby zkontroloval, že to prostě odpovídá normálu. Ale dneska už jako 90% tý původně manuální práce, kdy jste psal to rozhodnutí vlastně na, na stroji, e, psacím, co já ještě pamatuju, anebo teda na tom počítači, ale v textovém editoru, tak tak dneska už je tohle v podstatě automatizované. Jo. Čili nicméně na konci je vždycky odpovědnost konkrétního soudce který nese riziko toho, že kdyby prostě se na to vykašlal nebo přehlíd nějakou chybu, tak může být za to třeba kárně postižen. Když tedy odhlídneme od těch digital, digitalizace, umělé inteligence a podobně, Jaké jsou vize vás jako předsedy Unie soudců pro dalších deset let? Jaké jsou vaše cíle? Co považujete za důležitá témata, které, za které budete chtít třeba lobovat nebo jednat z politiky? Jak vnímáte těch výhled těch dalších deseti let? Tak deset let je pro mě dlouhá doba, protože že za dva roky mě definitivně končí mandát. Hmm. Nicméně, tak ty obecné úkoly, které Soudcovská unie v podstatě neopouští od 90. let, tak to jsem zmínil, že třeba ta etika, boj za větší otevřenost justice vůči, vůči veřejnosti. Bohužel prostě jednou za deset let vždycky se schromáždí tři, čtyři roky po sobě, kdy politika se na nás snaží zautočit kvůli stabilitě platů, tomu se nejde vyhnout, prostě protože to to je to jediné, co zase nikdo v Evropě z politiků nedělá jo? a v tom zase se Česká republika teda liší negativně a je to téma, který bohužel před náma teď je, nicméně další věc je skutečně prostě třeba starost o to, aby byl co nejobjektivnější a nejkvalitnější vstup do justice jak zajistit lidem, kteří dneska končí práva nebo začínají se orientovat v praxi a rozhodnou se, že se pokusí o to stát se jednou soudcem, jak jim zajistit férové, předvídatelné a dostatečně soutěžní prostředí, kde by si řekli, ano, to se mi vyplatí, zkusím to a začnu prostě na téhle kariéře pracovat, protože Vždycky pro část lidí je nejatraktivnější advokacie. Kdo uspěje v advokaci, tak to je asi top. Jeden významný český advokát říkal, advokát, mezi advokáty jsou ti nejhorší a potom ty nejlepší. Jo? A vlastně, že zbytek těch právnických profesí je někde v tom středu, ale my chceme být taky mezi těmi nejlepšími, čili hodně se věnujeme výběru soudců, hodně se věnujeme otázkám kárného řízení, aby bylo efektivní, nebo vůbec, aby ta vnitřní kontrola práce soudců e, přispívala prostě k nějaké pohodě těch, těch našich zákazníků, hmm. těch účastníků řízení. No. Pane doktore, vy ještě vystoupíte na kongresu právního prostoru e, 9. 10. dubna v Seči. S příspěvkem na téma o trestání v Česku sexuální delikty nevýjímaje. Máte teď ještě příležitost pozvat účastníky na vaší přednášku? O čem budete mluvit? Já jsem si uvědomil v souvislosti s těmi několika kauzami sexuálních deliktů, že si ale i významná část právníků, kteří se prostě neživí trestním právem, neuvědomí některé souvislosti, jak vlastně u nás trestání funguje. Že je vlastně docela úspěšné ve srovnání s jinými metodami. A paradoxně, díky tomu, že jsem byl několikrát vyzván, abych se k těm otázkám vyjádřil, tak jsem s překvapením zjistil, že tady máme k dispozici docela zajímavé studie typicky třeba Institutu pro kriminologii a sociální prevenci, které nejsou moc známé k jejich škodě. A nebo třeba akademiků tady z Pražské právnické fakulty, kteří se tomu věnují, typicky kolega Drápal a další, kde jsem si říkal, že to popsat tak, že můžeme se bavit o tom, že možná bychom mohli trestat lépe, já si také myslím, že bychom mohli, Trestat chytřej, inteligentněji, předvídatelněji, zejména z hlediska zájmu společnosti, ale že netrestáme blbě. To, to, to je evidentní, že se nám daří. Jsme, jsme snad 20. rokem po sobě mezi deseti nejbezpečnějšími regiony na světě. Jo. Nemáme tady no-go zóny v podstatě, což většina evropských měst nám, velkých nám to může závidět. Já nevím v Praze od čtvrti, kde bych se bál ve čtyři ráno jít projít. Samozřejmě všude můžete narazit na lumpa, to je, to je jasné. Tak, tak proto jsem si to téma vybral, abych ukázal, že, že to prostě není nahodilost, jednotlivé rozhodnutí, ale že to dopadá do nějakého vývoje, který tady začal asi někdy v půlce 19. století a vlastně kontinuálně i přes ty totalitní režimy se vyvíjí prostě k nějakému, k nějakému bohulibému cíli. Pane doktore, moc děkuji za to, že jste přijal pozvání do našeho podcastu. Děkuji. Hezký den.